Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kazma Kazmič. Já se zeptám, mám vám říkat pane Kazmo, nevadí vám to? Pane Kazmo je ideální. Jo. Chci vám pogratulovat k vašim výsledkům, kterýma jste nejen rozbil teda jaksi tradici filmových tržeb za víkend, ale hlavně jste tak rozvířil společnost, že se to stalo další zábavou, minimálně pro mě, protože musím se přiznat, já neměl takový přehled o těch vašich konceptech, který jste realizoval jako toho. To Prostřeno, to mě třeba úplně uteklo. Mareše jsem viděl něco, že byl. A teď jsem si to nastudoval zpětně. A musím říct, že realizačně to je obdivuhodný, včetně toho filmu. Děkuju. Já jsem si říkal, že už tady bylo spousta lidí a na mě se zapomnělo. Ne, my jsme čekali, až vyvrcholíte. Chápu. Musel jsem kvůli tomu 3 roky natáčet film. Ne, jestli to myslíte vážně... Já to myslím upřímně. Tak si toho vážím, protože vím, že vy jste taky trochu pankáč a máte rád, když se do toho trošku jako sekne, ne, tam, kam se má, no. Že jo? Tak, no. Tak jsem rád. To sekne, ano, výborně. Ten film vidělo za první víkend 290 tisíc diváků a má 350 tisíc kritických recenzí. No, ne, ale tak... Podívejte, jakože se to kritikům nelíbí, to je jejich svatý právo. Ale já poslouchám teď ty podcasty, jak jsem říkal Adéle, tak já lovím, co je teď o Kazmovi, protože oni to analyzují. A já jsem se málem naboural. Pak? No, protože oni se stali obětí toho vašeho, té vaší produkce. Oni se tam vlastně zahrnuli sami. No, já si říkám, jakože tady prvotinu, první film jsem natočil, kluk z Kroměříže, bez filmového vzdělání. Vy jste až z Kroměříže? Až z dalekého, jo. V životě jsem žádný film netočil, nevystudoval jsem žádnou režii, produkci ani z podobného, nemám žádný tady známý v tomhle odvětví a tady filmoví bardi to tady rozebírají, tak mi to přijde. No, to má, může lichotit, ale asi jo. Rozebíraj je silný slovo, protože oni napůl to haněj a napůl to nechápu. Ale ještě si řekněme upřímně, on to není úplně film. On je to film, který je součástí vlastně velké hry. Je to film, který končí v realitě. To znamená něco, co se v tom filmu odehrálo, nějaký příběh, tak vyvrcholí v realitě, je to tak? No a teď tam mám já zádrhel. A vy jste to, pardon, viděl jste to? Ne, to bych ještě s váma nemohl takhle mluvit. Ne. OK. Okay. Protože to já nemůžu, abych... Bych tady neseděl prostě. Neseděl třeba? Seděl bych tady? Ale já bych byl třeba ovlivněnej, že jo? Jo. Začal bych říkat, proč je tam ta kravina s tím tamtím a tohle. Mm. No to já ale dodržuji vždycky, to se netýká jenom vás. To je dobře. No. Tak já pro vás samozřejmě vím, že máte narozeniny. A já mám narozeniny jako každý jednou já za rok, hele. Nevím, kolikátý řekli mi, se v tom 70. nerejpu. Fakt, jo? No. Spala, to je super. Super, no. Něco vám řeknu. Hlavně zdraví. To vám není 7,5 teda. To kecák. Není. Ne, mám papíry na to. Nemá to 7,5. Mám. Fakt. No, to je fake takovej, ale platí. No. Fakt je vám 70. No, ne. Ty kuras, to jste sympaťák. No, až ne, no proto jsem vám to řekl. Jo, to vypadáte fakt normálně, elegantně. Vás to fakt... Tak já jsem si teda dovolil dárek, ať jsem taky slušnej. Jo, to jste hodnej. První taková volovina, to je jaký plišovej dráček. Ten tvar je mi jako povědomej nějaký. Jo.
Moc to neukazujte, já vím, že vy to dáváte pak na YouTube a oni to pak zakazujou. Ne, tohle nezakážou. To zakážou. Ne, to si děti vyreklamujou. Jo. Že chtějí panáčka. Na spousty věcí to už zakázali. No. A ještě pro vás mám, jo, tady to mám. Mám pro vás ten lístek do kina. Já myslel tu kartu, co vyhraje. Tak to otevřete celý. Protože na to se já musím zeptat. No a nešel byste na to se mnou, že bychom šli spolu? Jako... To je golden chlapi. Ticket. To je golden ticket. Když přidáte tu kartu, jdeme spolu. Tak já jsem nechtěl, aby se to úplně tady vytahovalo. Ale je tady. Na veřejnosti. Těch karet je v oběhu několik set tisíc. Já vím právě. No. A tuhle kartu vám prostě jenom tak dávám. A nebudu k tomu nic říkat. Dobře, díky. Je. On je teda na výstavě, a pak si vezmu jubileum, auto. A... Zajedu tam. Ne, ale víte co, já s těma kartama jsem právě... Ale... Okay. Já tam mám zádrhel technický. Já vám to vysvětlím, ptejte se. Podívejte, tak ty karty získám, když půjdu do kina, tak si koupím lístek a dostanu k tomu. Každý, kdo přijde do kina na One Man Show, do movie, dostane tuhle kartu. Když přijde včas, ten počet karet je logicky omezený, ale ještě jsou. Ještě jsou. Ano. Dostane kartu. Na film by se měl dívat pozorně, protože tam je návod na to, jak pak vytvořit kód, který zadá do toho trezoru, kde jsou ty prachy. Ano, na výstavišti v Holešovicích stojí trezor, kde je za neprůstřelným sklem 1 000 000 dolarů v jednodolarových bankovkách. Jsou to peníze z toho filmu. A kdokoliv tam přijde a zadá správné desetimístné heslo po vložení této karty, tak ty peníze jsou jeho. Ty jsou jeho, což pozná, takže se to otevře. Otevře se to, přesně tak. Fór je v tom, jsou tam, hlídají to těžkohoděnci, velký kluci. No, aby neřekli, nehrab do toho. Ne, nebojte, je to všechno legit. No a fór je v tom, že samozřejmě to heslo nikdo neví a to je právě zakódovaný v tom filmu, respektive musíte může to být rozluštit, po to. Ano, ten film je návod, jak rozluštit šifru, na konci které je to desetimístné heslo. Ano, já jsem četl, že nějaký chlap koupil celý kino, aby měl hodně karet. Vykoupil dva sály, no. Dva sály, no. A teď myslím, předpokládám, to, že celou noc hraje na výstavišti. To tam pastí. Dělá tam frontu tyhle lidi. Ale to je to, co se těm samozřejmě filmařům nelíbí, že to má takovejhle přesah. To je jedno, to je, ty nechte bejtu. Jo, super. Jsou ztracený v prachu. Jo. Ale... Děkuju. No, tak tohle je jako posun na mě. Podívejte. Ceníte, že jsem natočil ten film? Ne, počkejte, tam nejde jenom, ono, když jsem se... Já cítím, že jste na mý straně. Jsem. To mi dělá dobře, to teďka dlouho nikdo nebyl. Ne, já jsem na vaší straně už proto, že i když jsem se díval na to Prostřeno, rád. Nebo na to Mareše, to jako zrealizovat, to je opravdu těžký, opravdu. Vyžaduje to preciznost, vyžaduje to inteligenci, vyžaduje to výkon. Já jsem, protože mám 70, tak já už jsem tady pár part poznal, co něco dělali a troufnu si tvrdit, není moc lidí v zemi, který to dokážou zrealizovat. Bez ohledu na to, jaký je ten film, bez ohledu na to, jak to dopadne, nebo že jsou pak tam ty dobra na konci vždycky, že to s tím Marešem pak je to, aby lidi pomáhali, když vidějí nehodu a takový. No, tak to už jako je další věc, jestli to někomu vyhovuje nebo ne, jestli je to na hraně. Ale realizačně je to obdivuhodný. Děkuju vám, upřímně si toho vážím. Opravdu. Fakt děkuju. No, a za takovou pochvalu taky něco dostanu, takže... Dobře, mám pro vás ještě jeden dárek. Když je to fakt 7-5, tak to je crazy, ale... Dobře. Chcete ho hned? No tak... Je to zážitkovej dárek. Tak počkáme, no, ještě. Tady... Ne, tak ještě počkáme. Ještě tak počkáme, jo. Já jsem zatím plnej zážitků. Dobře, tohle je způsob... Taky cítíte ten marketing, teďka nikdo neodejde. Ne, teď nikdo neodejde. Ne. No to víte, že ne, když se objeví tohle, taky... To dokonce vypadá, že tam je někdo mrtvej. Ne, to vás právě. To ještě nemělo přijet. To ještě nemělo... Ne, tak ještě počkejte ještě chvíli. Tak odjeďte zatím. Tak to oni vás do toho strčejí. Tak to bude ještě větší napětí. To je to zážitkový. No. Ne, ale ještě jsem se chtěl zeptat na jednu věc. Tak dobře, tohle jste tady vysvětlil, to je jasný. A teďko je jedna karta, která vyhrává rovnou.
Přesně tak. V tom oběhu je jedna jediná jedna karta, jediná, která nepotřebuje žádný heslo a automaticky ten trezor dokáže otevřít a je to vaše. Tak. A teďko to potřebuju vyladit technicky. Takže já tam budu dávat kódy. A teďko mě řekněte, mně se příklad, já ho uhodnu. Vyberu prachy. Za mnou stojí chlap a říká, dělej. Já říkám, počkej, než to vyndám, je to v jednodolarovkách, to je práce na pár hodin. A on říká, to tam nech, ty prachy. Já řeknu, já jsem tam dal kód, já vyhrám. On říká, ale já mám tu kartu. Ano. Existují dva způsoby, jak to vyhrát. Jeden je mít tu správnou kartu. V ten moment si to opravdu můžete s kámošema odníst. Jo? Nikdo vás nezastaví. A pak je ještě moment, kdy zadáte správný kód. A v momentě, kdy člověk zadá správný kód, tak budeme chtít do 24 hodin vědět, jak na něj přišel. Protože je to 22 milionů korun, je to hodně peněz. A my chceme, aby to vyhrál opravdu legitimní člověk, který rozluštil tu šifru v tom filmu. No, ale já měl na mysli, že jeden to vyluští a jeden má tu kartu. Když tam přijdou zároveň. Dejme tomu, hypoteticky. To se nestane. Ta fronta... Adélo, nemluvte do toho. Ta hned vykřikuje z obýváku, to se nestane. nestane se to, je tam opravdu regulérní fronta, prostě jeden za druhým a v tenhle ten moment, kdyby nastala tahle hypotetická situace, tak samozřejmě ten, kdo je dřív, i o toho jednoho, tak je to jeho. A ještě jednu věc. Všiml jsem si, že vy jako tam vyjadřujete takový romantický apel, že to je vůči vzkaz vůči vaší partnerce André Kalousový, že jo? Ta tu byla. Fakt tady byla? Milá, krásná. Jak dlouho to je? No není to dlouho. Moc hezká, moc... Na to, že to je mis, tak je strašně milá. A moc hezká. A vy říkáte, že to vlastně někdo pošle SMS-ku a tak, aby že jste jak si udělal ten film jako takový vzkaz pro ní. Fakt, jo. No, já jsem říkal, že někdo napíše dopis, někdo pošle SMS-ku. No. Já jsem 3 roky točil film, abych jim předal vzkaz, který jsem chtěl, ano. Vzkaz, který jste chtěl? Ano. Aha. Ale jako to nemusí být vzkaz, jako, že se znovu dáte dohromady. Pojďme na ten dárek. Ne. Počkejte, ne, počkejte. Dovezte ten dárek. Dejte jeden jingle. Peťo. Kde to je? Tam, on odjel. Už to jede, ještě jednou. Pane Krauzi, je to zážitkové, jak jsem říkal. Ano. To znamená, že se toho zúčastníte, pojďte sem. Dobře, hlavně, aby se mi něco nestalo. Jo. Nebojte se. Přátelé, poprosím vás... Ještě jeden v pravou chvíli. Tohle vypadá jako hlaveň. Poznáte, kdy skončit, jo? Jdeme na to? Jsem věděl, že to je hlaveň. Nepoznali, kdy skončit, nevadí. Tak, pane Krauzi, toto takhle, je... Takhle, kdybych uhořel, tak budou psát první kick z Kazmy. Co myslíte, že to je? Plamenomet. To jste typlnul správně. No. Myslíte, že to je můj první plamenomet? Je to zatraceně velký plamenomet. Ne. Hele, tohle je z filmu, jo, sehrálo to tam poměrně klíčovou roli. A já jsem si řekl, ať je to teda zážitkový, když máte narozeniny. Že to tady trošku oslavíme. Jo. To je dobrý nápad. Hele, víte, je, kde je jsou to, nouzový východy, jo? Taká prskavka velká. No, bodejte, jasný. Hodně jsme to natankovali. Jo, to je dobře, ať je to natankované. Ať si zalítáme. Jo. Pojedeme, no. Hele, on ten film, v tom hrajou roli ty peníze a v tomhle je $1000, pravých dolarů. Tam. Jo, což cítíte, vy... že ten výstřel tady bude drahej, tak kdyby se to nepokazilo, dal to na první. Jo. A ještě jsem se chtěl zeptat, proč furt ty dolary, proč nejedete taky koruny? No, když přijdete na ten film, tak zjistíte, že jsme to museli trošku vyprat. Vyprat. Mm. Tak tohle zmačknu? Jo, no to teď, nemačkejte, prosím, teď.
já vám řeknu, vemte to do rukou a zkuste to nezmáčknout, jo? Jo, dobře, no, tak to puste. Jo, počkejte. Puste to. No, konečně ne, to má. Ne, ne. Kde je ta karta? Kde je ta karta, vole? Kde je ta karta? Znamál kartu! Dobře, pane Krauzi, pojďme se domluvit, že s tím na mě nebudete mířit. Dobře. Vůbec, co ještě? Vůbec nemáte tušení. Začalo mě to bavit. Vůbec nemáte tušení, jak je to nebezpečný. Dobře, nevadí. Kde je pan Odvárka? Tadyhle. Tady. Tamhle! Pojďte za náma, postavte se sem. Pojďte za náma. Jo, že ho osmahneme jako. Dobře, pane, já vím, že sem chodíte už strašně dlouho. Některý lidi už to nebaví. Tak, a to... To není nic proti vám, jo? Dobře, pane Odvárka, běžte trošku vejš. My vás tady nemůžeme pálit, musíte... No. No, tak doprostřed někam. No. Dělejte, já chci ohňo. Tak. Přátelé, jsou v tom opravdu pravé, nefalšované americké jednodolarovky. Čili my je vystřelíme do lidí. Vystřelíme je do lidí, odrazí se to od pana Odvárky a rozprskne se to... Rozprskne se to do lidí. Jenom chci říct, to je pro pana Krause dárek, tenhle zážitek, a pro vás, pro všechny pro dárek, vás ty dolary, že no. Si to můžete odnést, jo? Takže... pojďme to odpočítat, jo, všichni? Jak řeknu... Dobře, pojďme. Pan Kraus má dnes narozeniny. Počkejte si na ten moment. Hezký zdraví, hezký zdraví. Hlavně to zdraví. Teď! Zvládste to, jaký to bylo? Krásný. Dobrý? Krásný. Kazma Kazmič!